Začala agresivně kývat hlavou, se po čtyřech plazila, popadla mě za paži do márnice. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska si společně budeme číst strašidelné příběhy z nemocnice. Tyhle ty příběhy by měly být pravdivé a opravdu se staly zdravotnickému personálu. Já osobně mám trošku bližší vztah k nemocnici, protože jsem studovala zdravotnickou školu a chodila jsem na praxe do nemocnice. Každopádně nikdy jsem tam nechodila večer a většinou tady tyhle příběhy se odehrávají večer, takže díky bohu, že jsem tam nebyla. Každopádně nebojte se, určitě budu točit další vaše strašidelné příběhy, ale tentokrát jsem chtěla zkusit něco jiného, takže kdyby se vám líbilo i tohleto a chtěli byste, abych natáčela i příběhy třeba jiných lidí, tak tady určitě zanechte like, taky mě sledujte na mém Instagramu anioli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Čerstvý stážista v masivní fakultní nemocnici. Stejně jako u mnoha nemocnic ve Velké Británii, polovina z nich je nově zrekonstruovaná, zatímco druhá polovina nemá od 70. let ani vymalováno. Většina starých částí nemocnice je léta nepoužívaná, ale pozdě v noci můžou stážisté procházet těmito uzavřenými odděleními a chodbami a brát to jako zkratku. Asi ve 3 hodiny ráno se mi ozvalo pípnutí, nebo takzvaně kód zástavy srdce. To jsem si taky jinak všimla, že v zahraničí mají tyhle ty kódy a každý kód něco znamená, takže asi mu to nějak jako píplo, že má prostě běžet tomu případu a pomoct jim, že se něco stalo. Tady to teda byla ta zástava. Byl jsem v přízemí staré části nemocnice a hovor směřoval na vzdálenější konec nejvyššího patra stejné části. Vyběhl jsem 5 schodů, abych se dostal do pravého patra, ale bohužel na špatnou stranu. Musel jsem projít masivním opuštěným oddělením, kde byla úplná tma, abych se dostal na správné oddělení. Sprintoval jsem dlouhou temnou chodbou, běžel jsem celý udýchaný, když jsem málem narazil do starší dámy. Popadla mě za paži a já nikdy nezapomenu, jak ledově chladný byl její stisk. Jak se dostanu ven? Zeptala se mě. Ukázal jsem na místo, odkud jsem právě přišel a řekl jí, aby nastoupila do výtahu. I hned jsem pokračoval dál ve svém sprintu. Byl jsem první lékař, který se dostal k posteli. Sestra prováděla resuscitaci a další podávala adrenalin. Přesunul jsem se tedy k horní části postele, abych podával kyslík. Podíval jsem se dolů. Byla to stejná stará dáma, kterou jsem potkal na chodbě. Fuj, jakože z tady tohodle mám úplně husí kůži, popravdě, jako lidi. Vemte si, že on prostě, už jenom to, když si představíte, že byly 3 hodiny ráno a on musel sprintovat nějakýma chodbama, kde byla prostě tma a ještě já bych měla šok, už jenom kdybych narazila na někoho a on narazil na tu starou paní. A potom se vlastně ještě dozvěděl, že to byla úplně ta stejná paní, do který narazil, nebo málem narazil. Tyjo. Ještě jak tam psal, jak její stisk byl ledově chladný. Tyjo. No, jako když si vezmete, tak v nemocnici fakt umírá strašně lidí, takže se vůbec nedivím, že takovýhle věci se tam stávají. Mně se teda osobně nic jako takovýhleho paranormálního nestalo, ale jak říkám, já jsem tam nikdy nebyla večer a většinou paranormální aktivita je vyšší nebo větší večer, takže možná je to taky tím, ale na jednu stranu jsem ráda, protože tohle zažít bych fakt nechtěla. Pracovala jsem jako STNA, státem testovaný ošetřovatelský asistent v pečovatelském domě po celou dobu, co jsem studovala univerzitu. Během noci jsme vypínali polovinu světel, aby byla na večer tma a do místnosti seniorů se nedostalo mnoho světla. Měli jsme jednu seniorku, které bylo 70 let, měla dlouhé a tmavé vlasy a byla velmi hubená. Seděla jsem na sesterně v horní části haly a slyšela jsem zhasnout kontrolku. Stala jsem, podívala se dolů do temné chodby a uviděla jsem, jak seniorka se po 4 plazila chodbou směrem ke mně. Druhá ošetřovatelka zapomněla postavit zábradlí postele a seniorka uměla velmi dobře lézt z postele. To je tak strašně creepy. Vemte si, že jste v nějaký tmavý chodbě a někdo se plazí směrem k vám po 4. Oh, to si ani nechci představovat.
To je hodně děsivý. Já nevím, já bych asi jako zdrhla, ale spíš si myslím, že realita by byla taková, že bych úplně stuhla a nemohla se hejbat. Ona v podstatě ten příběh jako nedokončila, protože nenapsala, jestli za ní rovnou šla za tou paní, nebo jako co bylo dál, protože já bych ani k té paní nemohla jít, protože bych byla tak vyděšená. Prostě ošetřovatelky, sestry, zdravotníci mají tu nejtěžší práci, vám říkám. Já jsem to vyzkoušela, jen tak okrajově by se dalo říct. Musím říct, že fyzicky i psychicky hrozně těžká práce. Takže fakt velký respekt těmhle lidem. Byla jsem novou sestrou v naší nemocnici a pracovala jsem tam jen pár měsíců. Pracuji na pohotovosti. Jednoho dne jsem odvezla svoji pacientku na endoskopii. Krátce na to mi zavolali zpět a požádali mě, abych přivedla její rodinu, protože mluvila pouze italsky a ne dost dobře anglicky. A potřebovali někoho, kdo by souhlasil s postupem. Poté, co jsem je vysadila, jsem prošla kolem čekárny a zamířila zpět chodbou k výtahu. Šla jsem zadem, abych se dostala na pohotovost. A chodby jsou všechny opuštěné. Dříve to bylo dětské křídlo nemocnice, ale to je celé roky zavřené a pokoje jsou jen prázdné a plné rozbitého vybavení. Když jsem došla ke staré sesterně, která je mezi pediatrickou chodbou a chodbou, která vede k výtahu, uviděla jsem dívku, která stála naproti sesterně dále v chodbě. Měla velké copánky, na sobě hnědé šaty, bílé boty a v rukou medvídka. Myslela jsem si, že je to snad člen rodiny a že odešla z čekárny na chirurgii. Měla jsem obavy, že vejde do jedné z místností a ublíží si, nebo se ztratí. A tak jsem řekla, hej holčičko, co to děláš? Nemůžeš tam být, zraníš se. Obešla jsem sesternu, abych ji chytila za ruku a přivedla ji zpátky. V tu chvíli, když jsem byla od ní asi 5 metrů, vypařila se. Všechny vlasy na mém těle se postavily a já se otočila a běžela k výtahu. Vypadalo to jako věčnost. Mačkala jsem tlačítko, dokud se výtah neotevřel. Když jsem se vrátila na pohotovost, šla jsem na sesternu, bílá jako stěna, a jedna ze starších sester se na mě podívala a řekla: Ježíši Kriste, co ti je? Pamatuji si, že jsem blábolila jako idiot, když jsem se jí snažila říct, co se stalo. Poté, co mě chvilku poslouchala, řekla: No, viděla jsi ducha té malé holčičky, je tu už léta. A já si pamatuju, že jsem jí odpověděla: Dobře, díky, že jsi mi o tom řekla předtím. Duch holčičky byl zjevně dokonce viděn dole na pohotovosti, jak se sklánila dovnitř a ven z pokojů pacientů a rozhlížela se kolem záclon. Moje kamarádka pracovala v 7. patře a říkala, že jednou v noci celá řada pokojů pacientů začala křičet na malou holčičku, která pobíhala po pokojích. Wow, to je fakt creepy. Jako mě jenom překvapuje to, že třeba se nevypařila hned, když ji uviděla ta sestra, že prostě čekala na to, až když k ní přišla pár metrů, když byla od ní 5 metrů a teprve se vypařila. Prostě takhle před ní a prostě takhle pš, to se ani nedokážu jako představit, jak tohle může jako vypadat, že se jako vypaří, ne, no je puf, pryč. Fakt jsem čím dál tím víc ráda, že jsem nebyla nikdy v nemocnici jako takhle večer. Teda jako pacient jsem byla večer, jo, ale jako pracovník, že bych takhle si chodila po nemocnici a nějakých takovýhle opuštěných prostorech. Každopádně dneska zdravím Vanes s Tuchlíkovou za to, že má zaplý mé notifikace. Moc ti za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak si hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Taky mě sledujte na mém Instagramu anioli3 a kupujte si můj merch, který máte dole v popise videa. Děkuju. Pracuji jako zdravotní sestra na JIPce. Žena přišla s vážnými srdečními abnormalitami a poté se dostala do dýchacích obtíží. Nikdy neměla žádné zdravotní problémy. Museli jsme ji dát na ventilátor. Měla jen tolik sedace, aby zůstala při vědomí. Na otázky odpovídala kývnutím nebo kroutila hlavou ano či ne. Jedné noci pacient v místnosti vedle ní zemřel. Ale tělo bylo stále v místnosti a mělo být převezeno do márnice. Dveře pacientky byly zavřené se zataženými závěsy, takže nemohla vidět, co se děje vedle. Když se šla zkontrolovat, měla na tváři výraz naprosté paniky a chvěla se. Položila jsem jí sérii otázek, abych zjistila, jestli není zima, horko, jestli něco nebolí a tak dále. A ona vše popřela. Zeptala jsem se jí, jestli něco neviděla. Začala agresivně kývat hlavou
že ano, neužívala žádné léky, kvůli kterým by měla halucinace. Pokračovala jsem získávání podrobností o tom, jak vypadalo to, co viděla. Poté, co si mi položila asi 20 otázek, jsem z ní dostala tento popis. Muž, bledě bílý, neměl levou ruku, těžký, plešatý, stál klidně za mnou. To byl přesný popis muže, který právě zemřel vedle. Zbytek noci jsem ji jenom utěšovala. Tohleto je... Jak tam bylo řečeno, neměla žádný léky, který by jí způsobovaly halucinace. To si myslím, že je jeden z takových těch důvodů, kde si řeknete, to už je trošku divný. Hlavně to, že prostě popsala toho chlapa, který umřel hned vedle ní v tom pokoji, když ho prostě nemohla vidět. Protože, jak říkali, bylo zavřeno a taky ho ještě neodvezli, že jo, takže ho vůbec nemohla vidět. A ani ho určitě nemohla potkat, když prostě jen tam ležela a nikam vlastně nechodila, že jo. Jediný, co mě tak jako úplně teď překvapilo, jak tam byl ten popis. Tak tam bylo jakože, že to byl muž, že byl bledě bílý, že neměl levou ruku. Už jenom to je hrozně specifický. Jako vemte si, že tohle řeknete, že jste viděli. A asi to teda byla pravda, když jako tady píše, že to fakt byl ten popis muže. To poslední, že za mnou, tam je vyloženě napsaný, že za mnou, jakože jestli stál za ní, nevím, co tohle znamená, každopádně je to creepy, hrozně creepy. Já si myslím, že by to pro dnešní příběhy mohlo být úplně všechno. Pokud byste chtěli, abych udělala i z tady tohle série, tak tady zanechte like a dejte mi to vědět v komentářích. Jinak se nemusíte bát, budu dál točit i vaše strašidelné příběhy. Každopádně videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se nás budu těšit zase příště.